Já hoje. De novo. Segunda. Total. Hala, tak budeme sedět. Ty si to na ulici. Za to, že tady budeme sedět, to se nevidí. Ty máš vyšáček? No to nemám. Počkej. Tohle. Ještě. Tak to bude sranda, ho. Jestli já teď mám. No. Tak jaký? To se bude podět. Pepo, ty to natáčíš, jo, ty vole. Pepo, ty natáčí, prdo. No, jak to budeš na výhled? Já. Já jsem to tušel, ty vole. Může to být. A tam to je taky na vrtku? Asi nebude. Natáčíš kameru.
Natáčím tu webku. Dáš video, nebo se natáčíš? Já ještě já tady slyším něco. Co křík? Už to dám